dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Blížíme se pomalu a jistě k vánočním svátkům, jak si k úplnému středu Vánoc, tak dovolte, abych vám popřál, aby už teď jste prožívali ty svátky pěkně a klidně. I když koukám na ty prodejní rekordy, jako na Černý pátek, to bylo myslím 4,2 miliardy korun, tak je vidět, že lidi kmitají, co to jde, jak v práci, tak pak v nákupu. Ale tak to je jenom dobře lepší, než kdyby museli sedět doma. Ale na druhou stranu myslete na to, jak jsem teďko zachytil v novinách, že až 20% lidí u nás trpí syndromem vyhoření. A myslím si, že jsem taky malinko přivybitej, hned když jsem si to čet, jaký jsou ty příznaky. Dokonce tam byl test na to, abych si to udělal, to jsem radši ani nedělal. Oni říkají, že vlastně jsme na tom tak, že máme baterky, které když si vybijeme, tak je třeba si je dobít. Akorát, že to dobíjení není tak jednoduchý, protože by bylo dobré třeba přestat pracovat, věnovat se nějakým koníčkům, zálibám, prostě se zrekreovat pořádně. No, já když se začnu takhle rekreovat, tak já se umím dostat do takové fáze, že mám problém se vrátit do té práce. Takže já z vyhoření přejdu do úplného vypálení blahem a nejsem schopný se zařadit. A na druhou stranu říkají, že po 3 nedělích už člověk ztrácí pracovní návyky, tak pozor na to, ale na druhou stranu byla by to škoda vyhořet jenom třeba kvůli Vánocům. To lepší, když schoří stromeček nebo nějaká drobnost, než aby člověk vyhořel celý. Čili hezké svátky, ale dávejte prosím na sebe pozor.